Je to vymyšlená postava. Malovala jsem to pastelama a potom jsem to rozmývala vodou. To jsou motýly, které létají mezi květinami. Nejradši maluju třeba koně a různě zvířata. A co budeš předtím Vánoce vynejít? Budeš něco pomalit kresli? Anděli. Lát maluju ze svobody od pevničiny, skoro 10 let chodím malovat. Moje netypičtější jsou oči a zubatka. Většou netradiční, že jsou zubatky. Tady ta, to se si, jak má hody zubu. Všichni obyčeje jsou zubatky. Zubatky. My jsme zubu říkáme zubatky. Kresla jsem verlibu, kreslím ráda tady, jsem tu v pátek ráda vždycky. Moc není věrná předloze, ale bych řekla, že se mi docela i povedla. Ať celý do modra, protože modrá barva se mi hodně líbí. Mám ty domečky na tom životě. Přeji, kdo si obrázek koupí, aby dělala na stěně radost. Stavu.